13. dubna 2018 se v Úpickém muzeu konal již šestý cyklus Zmizelé Úpice, tentokrát zaměřený na 30. léta. Celá vernisáž začala v 5 hodin odpoledne s průvodním slovem Evy Schlegrové, která hlavně zmínila, že Městské muzeum by bylo rádo za každý příspěvek do jejich archívu. Takže kdybyste chtěli nějaké fotografie vyhodit nebo se o ně podělit s ostatními, máte možnost je donést do muzea, kde si je oskenují a zůstanou navždy uchované. Jako vždy nesmělo chybět hudební vystoupení, tentokrát obecenstvo potěšili svými výkony trubači. Kdo chtěl, mohl se občerstvit nebo popít sklenku vína. Fotografií bylo celkem 271 a každá z nich měla svůj příběh. Byla tu stěna věnována stavbě divadla Aloise Jiráska nebo budování kanalizací. U každé fotografie bylo číslo, a to nejen tak pro parádu. Čísla slouží k tomu, aby lidé mohli zapisovat různé poznatky a vzpomínky právě k určitým fotografiím. Návštěvníci si mnohdy zavzpomínali. Jaké vzpomínky se jim vybavovaly? Ta výstava fotografií z let 30. mě připomněla spoustu lidí, budov a takových těch míst úpických, historicky cenných pro mě teda jako kronikáře, protože jsem řadu lidí tady poznal, nebo místa jsem poznal, bylo to docela pro mě takový prospěšně zajímavý. Mám tady vzpomínky velký, protože je tady například dům, ve kterém jsem se narodila nebo kterým jsem žila, který se zboural v mých 9 letech, takže prostě pro mě to jsou vzpomínky velice citlivý teda. Potom tady jsou krásné fotky, třeba stavba divadla. Prostě to město, jak žilo v těch letech. Jménem muzea vás žádám o jakýkoliv příspěvek do muzejního archivu. Pro televizi JS Aleny Rusíková.